Ve Skotsku je naprosto běžné, že na golf vede železniční trať. V Čechách na nástupišti člověka s golfovými holemi potkáte jen výjimečně. Možná se nám Čechům zdá, že to pro golf snad není dost nobl. Ale zkuste si představit cestu napříč republikou automobilem. Zvláště dneska, když je D1 rozkopaná. Asi by vás razem na takovou cestu za golfem přešla chuť. Přitom se například z Ostravy do Mariánských Lázní dneska dá pohodlně dojet rychlíkem v čase, jaký byste ve voze, samozřejmě když budete dodržovat pravidla, alespoň trochu, těžko zajeli. A opačně to platí taky. Na severní Moravu je cesta po železnici dnes naprosto běžná. A naším dnešním cílem je jedno ze zdejších prominentních hřišť – Čeladná. Rozhodnutí postavit na severní Moravě velkorysý golfový rezort vyžadovalo v 90. letech nemalou odvahu. Finální podoba je však impozantní. Areál Prosper Golf Resort Čeladná v samém srdci Beskydských kopců má celkovou rozlohu 140 hektarů. Na nich najdeme 2 mistrovská 18jamková hřiště s kompletním zázemím. Pokud bychom vnímali klubovnu jako vizitku golfového klubu, pak ta zdejší, mimo jiné z hlediska zasazení do prostředí a výhledu na závěrečné jamky, je silným trumfem. Golfistu uspokojí i rozsáhlé tréninkové plochy, kde může v případě zájmu pracovat i se zkušenými profesionály. Bonusem, který byste jinde těžko hledali, je pak moderní jízdárna Prosper Horse Ranch. Nejpodstatnější pro hráče golfu jsou ale samozřejmě obě zdejší hřiště. První 18 se tu otevřela v roce 2001, druhá o 3 roky později. Na designu v té době již spolupracoval španělský profesionál Miguel Angel Jiménez, držitel 19 evropských turnajových vítězství. Zkušený Španěl byl pravidelně přítomen přímo na místě během realizace projektu a dodal hřišti parametry, které umožnily pořádání turnaje nejvyšší evropské profesionální série v letech 2009 až 2011. Rezort je tedy po právu vyhledávaným cílem golfových hráčů a jejich potřebám je tu věnována maximální pozornost. Dnes se nacházíme v srdci Beskydských hor v krásném golfovém rezortu, který nám představí jeho generální manažer, pan Slávek Dufek. Dobrý den. Dobrý den. Vítejte Prosper Golf Resortu v Čeladné, jak to říkáte. Není to přímo na úpatí, ale je to v srdci Beskydských hor. Jsou tady spousty krásných kopců kolem nás. A panu Prosovi, v podstatě majiteli rezortu, se podařil jakoby krásný, unikátní, řeknu, kousek. Vytvořit tady úžasný 2x18 jamek. 3krát jdeme do kopce, jednou jdeme na rovině, takže je to takový odpočinkový kurz. Ale máme tady 36 jamek na Čeladné. To prostředí je tady velice impozantní, je tady spousta zeleně, krása Beskydských hor. Představte nám rezort blíže. Tak rezort se rozkládá na 140 hektarech, což není zrovna málo, takže je to i docela hodně práce, co se týká péče kolem toho rezortu, protože většinou 18 zamek má rozlohu 62 hektarů a tady to 140 a je to opravdu kus zeleně, jak říkáte, je spoustu práce kolem toho. Jako golfový rezort nejste tady sami, v okolí je ještě spousta dalších hřišť. Jde o konkurenční boj, nebo jak to je? Nebudeme říkat konkurenční boj, protože golf je, jakoby, řekneme, gentlemanský sport. Tak se snažíme s těmi ostatními rezorty vytvářet kompletní balíčky, kdy ten golfista, když senka přijede, protože na Čeladnou se jezdí většinou z Prahy, to je přece jenom dálka, se snažíme postavit ten balíček tak, aby ten klient navštívil jak Čeladnou, podíval se třeba na vedlejší hřiště do Ostravice, popřípadně do Šileřovic, které jsou od nás vzdálené 40 km. Takže o konkurenci se tak zdravě jakoby mluvit nedá, budeme mluvit o spolupráci, protože chceme, aby ten klient objevil ten region Moravskoslezský s tím, že se tady může zahrát krásný golf na více hřištích během 3 dnů. Co všechny ty vaše balíčky obsahují? Co nabízíte? Balíčky vždycky obsahují ubytování a golf. Ale teď vlastně v této době, kdy se představuje dálnice D1, tak jsme udělali možnost pro golfisty úplně jiného balíčku a to je balíček vlakem za golfem. A týká se to hlavně jakoby výzvy pro pražské golfisty, kteří senka jezdí autem, ale poslední dobou to trvá více jak 4,5 hodiny a ta cesta je velmi únavná. Tak nabízíme odvoz z Ostravského hlavního nádraží, kdy toho golfistu si vyzvedneme i s bagem, dopravíme ho na Čeladnou, ubytujeme ho a až si zase zahraje, aby chtěl odjet, tak se odvezeme.
tudíž nemusí být vůbec stresový, může si dát ve vlaku vlastně pivo, kávu, cokoliv, může si počíst a může se těšit na golf. Nemusí prostě být nervní, unavený. Takže ten balíček vlakem za golfem je jako letošní, řeknu, horká novinka z tohoto roku a myslím si, že to bude zajímavé pro spoustu golfistů. Já vám děkuji za představení vašeho krásného rezortu a samozřejmě vám přejeme mnoho spokojených golfistů. Dvojice golfových hřišť je podstatná hned z několika důvodů. Dodává rezortu dostatečnou kapacitu, umožňuje systematickou údržbu a kombinace obou hřišť je také zajímavá, jak se o tom přesvědčili hráči Evropské profesionální série v roce 2011, kdy byly kombinovány 2 druhé devítky obou hřišť. Odtud také název této kombinace European Course. Skutečnost, že první devítka hřiště označovaného jako New Course má dokonce linksový charakter, svědčí o rozmanitosti terénu, do nějž je hřiště zasazeno. 15 s ostrovním greenem byla pro svůj půvab dokonce vyhlášena jamkou roku 2010. Pro hru s profesionálem to byla vcelku jasná volba. Takže tohle je jamka číslo 15, je to jedna z nejkrásnějších jamek v Prosper Golf resortu Čeladna. A normálně ji hrajeme 8 železem, 9, 7, dneska tím, že bude dost větrno, tak asi zkusíme 7 železo. Takže tohle je jamka s parem 3. Co se týče strategie, nesnažíme se tady vymýšlet nic extra, jenom se snažíme, tím spíš, když je to ostrovní green, tak se snažíme zahrát přímo ránu na střed greenu. Fouká docela hodně. Nevím, jestli 7 železo bude úplně stačit. Uvidíme. Tak 7 železo se zdá jako správná volba v dnešních podmínkách. Trefil jsem green, mám před sebou asi 4, možná 5 metrový pad. Většina lidí se trochu stresuje, když trefují balón na ostrovní greeny, ale nechce to nic jiného, zavřít oči, zahrát rovnou ránu přímo na střed greenu. Mně se to povedlo, teď uvidíme, jestli se mi podaří zahrát birdie. To bylo birdie na jamce číslo 15 v Prosper Golf resortu Čeladna.